Jednotřídní mateřská škola v Újezdci sídlí v budově místní základní školy už 7 let. Vznikla přestavbou původní školní kuchyně a jídelny. Také tam se vrátili nedočkavé děti. My jsme se na to těšili, jak my dospělý personál, tak i všechny děti. Bohužel je nás strašně málo, mrzí nás, že není otevřené pro všechny děti. Že jsou tady vlastně jenom předškoláci a jak vidíte, těch je tady strašně málo. V normálních časech chodí do školky 27 dětí, zatím může za kamarády jen 11 předškoláků. Ani oni se nevrátili úplně všichni, přesto pro ně učitelky připravili zajímavý program. Máme zakázané zpívání, takže akorát nespíváme, ale děláme všechno podle rámcového programu. Takže máme to uspůsobené, takže ráno přijdou, mají nějaké úkoly, hrají si, pak plníme různé úkoly další, činnosti, hry, pohybové, všelijaké. Lepíme, stříháme, tvoříme. Mnozí rodiče se obávali testování. Tato povinnost se měla sice brzy změnit, ale ani současná praxe nepřinesla žádné problémy. Byli jsme strašně překvapeni, nemáme žádné problémy. My jsme děti motivovali, rodiče jsme motivovali, dopředu věděli, co je čeká a jsou strašně šikovní, protože některé děti dokonce sami se testují, že maminka jenom přihlíží a dítě se jakože otestuje, takže velká spokojenost, překvapení. Všechny děti se do mateřských škol vrátí až podle vývoje pandemie ve Zlínském kraji. Všichni se už těší, že návrat do tvůrčího a přátelského prostředí bude provázet radost, úsměvy a pohoda.